první kolo. A řezníček nahrál. Přední spodek. Přední spodek. Zkracuj ty. Tlač ho pohybem. Tlač ho pohybem. Nenech ho rozboxovat. Pojď, Fildo. Fildo, nenech ho rozboxovat. Hoď tam tu zadní přes ruku. Pojď, Filip, pojď. A zase za ním. Střední vzdálenost, Fildo, střední vzdálenost. Rozhýbej. Tlačíme pohybem, tlačíme pohybem. Zavírej ho. Přední spodek, zadní hlava. Filo, přední spodek, zadní hlava. Pojď, Filip, už. A zase ho zavři. Zavírej ho. A trošku rychlejší, Filo. Na střed ringu, Fildo. Filo, zavírej ho. Musíš ho lovit. Musíš ho lovit. Pojď, furt střed. Pojď, aktivitka, A pojď. spodky. Stop! Fildo, zavírej ho a ber mu kyslík. Ano. A teď zadní spodek levý hák. Rozjebej tu hlavu trochu, Fildo. Hlavu, pojď. Pojď, pojď, aktivní buď. Rychlý nohy, Fildo, rychlý nohy. Teď jdeme už. Pojď, víc úderů. A cukej, Fildo, cukej. Musíš ho rozhýbat. Jenom pozor na ten capák, nic víc tam není. Hlavu rozkejvej. Pojď, Fildo, pojď. Výborně. Filo, přijď blíž, spodek a dva háky. Spodek a dva háky. Ne, blíž. Blíž to tam zavřít. Musíš ho podržet v těch Pojď, polazích. dělej, nestykej. Fildo, Filipe, boxuj, ale pojď. ano, Tak! a víc úderů, pojď hned. Já se za ním, dělej. Závěr. Rozejmej tu hlavu, Fildo. Ano, a pojď. Fildo, musíš ho tam držet trošku aktivita, závěr. Dávej. Ano, Teď, zavři ho. Zavři ho. posuj. Pojď, Fildo, pojď. Ano, Přední hák, zadní rovna. Přední hák, zadní rovna. pojď, Fildo, dávej už. Pojď. Víc úderů, pojď. Začni Pojď. půlkou. A už. Dávej tam ty údery, Fildo. A na hlava, hej. Čas zadní na hlavu. Zadní. Druhým za PC mistřím boxu je Dominik Hochman. Je to rok narození 2003. Žije ve Svatomoře. Jeho trenérem je Patrik Kobliha. Na kontě má 7 zápasů, z toho 6 vítězství. Je to osovečer a jeho zájmy jsou box, běhání a posilovna. Samý sport. Roh červený Dominik Hochman. Sekundantní z ringu. Pojď, Filo. Filo, už pojďme, jo, promiň se. Druhé kolo. A rozkejvej tu hlavu, Fildo. Hlava. Ano. Spodek, hlava. Stop. Fildo, rovnej spodek, necpi tam hlavu. Rovnej spodek. Už ale, pojď. Přední- Když to máme, tak dělej. Ano, přední rovnej spodek, zadní hák. A běž ještě, hned, pojď. Znovu, dokračuj ho. Hned, Fildo. Dokračuj ho. Tak, znovu. Jeden úder málo. Rychlejší, Filo. Teď. Fildo, pojď, nečekej, pojď, hej. A znovu. Drž ho tam. Drž ho tam, nepouštěj ho. Hákem to zavři. Filip. Drž si
bránu dělá. Dělej ty spodky. A nepouštěj ho! Zadní spodek, levej hak. Rovnej Zapadej spodek. ruce, pojď! Zadní rovnej spodek, levej hak. Udělej to! Dělej. Už! Ano! A znovu! Znova. Znovu! Znova. Aby to rychlejší ten hák! Až ho v rohu. Nepřipadávej tam. Střední vzdálenost, Filipe. Dělej, pojď! Už! Sedí si do toho. 3 údery, Filipe. Nečekej! Hej! A nečekej! Ne! Spodek a vrch! Dělej, hej! A znovu! Vidíš, to už bude chutná, pojď! Filipe, dělej! Nepouštěj ho, Stana! Nepouštěj ho! On už nemůže, Filipe. Dělej, boxuj! Zvedej! Znovu. Dělej. Zadní hak. Pojď, Filma, máš fízu, dělej! Zadní Pavel hak. začíná. Začínáš Ano. A ještě! Začínej. Ale A už tvrdě. běž, a už běž. Zvedej! A už běž. To je jedno, boxuj. A už začínej, ty začínej. On už nechce divit do On už nechce! Přední rovná zadní zabát, dělej! Utočí ho. Hej, pojď, Filmo! On už nechce! A ty Ještě, zase! Dělej! Pojď, Ano! A ještě znovu! Zavírej předním hákem! Filipe. Spodek a 2 haky, dělej. Dělej, pojď, dělej! Nečekej na něho! Tam máš, Filipe, dělej! 2 háky! Už! Pojď, dělej! A ještě Dělej, nahoru! už nemůže. Dělej, Filipe! Už tam nechce být, dělej, utočí ho. Filipe! A pojď víc úderů! Pojď víc neprava! Hej! Hej! A znova! On už Zabírejte nechce! na hlavu. Na hlavu. Pojď, končíš hákem! Končí ho, dělej. Dělej 10! Pojď! Víc úderů a pojď! Dělej! Hej! Filipe. Přední, zadní, přední hák. Dělej. Dělej, hej! Pro modré boxuje Filip Mareš za Spider Box Club Olomouc. Přezdívka je Bobík a je to roční rození 2008. Jeho trenérem je Petr Zvíček a na kontě má 31 zápasů, z toho 20 vítězných. Je to voják z povolání. Roh modrý Filip Mareš. Sekundantní z ringu. Fildo, on už nemůže! Fildo tam nechce být, pojď! Třetí kolo. A hned, pojď! Hned, Fildo, poslední kolo! Hej! Bio. Jdeme k němu furt. A pravá, pojď! Zakračuj Spodek ho. a vrch, pojď! A teď si rozjeď! Znovu. Zakrač ho! Filipe, on je hotový, dělej. 2 údery, jasno. Bamba, Pracuj tam. bamba, pojď. Pojď, Stop! Filipe, cukni ho a pak. Cukni ho a pak. Nemá přístup, dělej. No, vidíš. Cukni a běž tam. No. Cukni a běž tam. Posledně! Hej! Jo. Poslední kolo, Fildo, pojď! Zaber, pojď! Cukni blok a přeber. Musíš končit. Hožeň ho. 2 údery, Filip, 2. Jeden úder je málo. Hej! Ještě Ještě přední hák! Filipe, musíš končit výměny. Cukni. Ano! A znova! Pojď znovu, nepouštěj ho sama! Zadní rovnej spodek. Přední hák. Drž ho tam! Drž ho tam! Pojď, Fildo! Cukni. Přeď. A hned znovu! Spodek a hák. Ano! Zavři to levým hákem na hlavu. Ano. Vyháčky tam sedí, udělej to! Zadní rovnej spodek, levý hák. Dělej. Hej! A zvedej! A znovu! Pojď, podruž ho. Filipe, ten zadní hák nefunguje, on ti odchází, musíš ho končit levým hákem. Levým hákem končíš. Dělej. Dělej. Zadní a levej, pojď! Končíš. Zadní spodek. Tak. Hej! Zavírej ho. Dělej. Pojď, Spodek, dělej! hlava, Zadní hlava. rovná přední hák! Cukni
cukni! A podrž ho tam! Ale to už nechce dělat! Boxuj tam, Filo. Zadní spodek, levej hák! Ale už! Už ho dělej! Rovné, sází to tam. Už! Filipe, dělej! Ještě, dělej. Znovu pojď, jo! Hej! Pojď ten přední, Podrž ho tam, Zvedej, zvedej! zhulenej, Filipe! Ano! Ej, hlava, spodela. Dělej, Dělej, hák. Drží! Dělej. Postup, Levej zvedej! hák, dělej! Levej hák! Odhulí, pojď! No! Ano! Dělej, ještě. Ještě! Ukončí ho, dělej. Přední hák! Zadní Přední spodek, hák! levej hák! Výborně! Filipe! Filipe! Zadní spodek, levej hák, to funguje. Dělej! Už nechce! Zaběhni tam, dělej! Dělej, ne! Znovu! Znovu, Přední suně! hák! V tomto zápase vítězí Rok modrý Filip Mareš. Postupuje další na mistrovství České republiky. A teďka nás čeká 15-minutová pauza.